Barbora na rilu má. Tak já udělám nový texty na bingo tam. Do pohody. Kámo, to byl podělat, nic nedám. Tak to si zbývá na relu. Já se vám omlouvám, ale tohle fakt nechci dělat, nebo si zlomu kotíky a už nebudu moci dělat. To je zásadně. Já udělám nobe klip na relu. Ze všech zgrání, nechci ze všech pízů a smíjí, takže to všechno nezumí. Tak switch from board na reu. No to máš zoom. Mám ještě co? Dám ten nový klip. Tak 50 bit spin ven, tady na tý pedě dolů. Na front helíčko na benžíčku. No to 50. Pardon. A Taylor. Oh, yeah.
Stalo se pokusu. To je sranda. Já jsem se tak... Nevím co, to blbý jezdí furt na tom railu malém dál. Slyšíme plot tady. Nolí backside grind. Na tupé bedně, bráško. Frontblunt show to jen na malém rýmu. Bráško, ale věř mi, jsem do frontu na tom bangu. Jo, možná jo, ale to je tak co, budete mi tleskat? Ne, děkuju, moc děkuju. Díky, poražený. Dělám nic. Aspoň nemusím jít další kolo. No, no.